Akademia Karolina, tak se jmenuje nový vzdělávací cyklus, který má ve své letošní nabídce zdejší Muzeum Českého lesa. V podstatě se jedná o volné pokračování úspěšné Tachovské akademie, která probíhala v loni. Řekli si o něj přímo její účastníci. My jsme se vlastně zeptali těch studentů, jestli máme pokračovat. A oni řekli, že jo. Takže jsme se rozhodli, že ano. Ústřední téma letošních přednášek nemuseli muzejníci nijak složitě vymýšlet, nabízelo se samo. V roce 2016 si totiž připomínáme 700. výročí od narození Karla IV. Vše se tak točí právě okolo této významné osobnosti. A je to nahlédnutí na tu osobu z různých úhlů, podle toho, jakému tématu se konkrétní přednášející věnuje. A oproti loňské akademii je veliká změna, že jsme sáhli do vyšších vědeckých a akademických pater a požádali jsme odborníky na slovo vzaté, aby se ujali přednášek v Tachově. Stranou dění ale nezůstávají samozřejmě ani odborníci místní. Jedním z nich je například ředitel státního okresního archivu Jan Edl. Jeho přednáška se v muzeu konala minulý týden. Tématem bylo město Tachov ve 14. století. Tak pro Tachov je to významná doba, zlatá éra města. To se pak neopakovalo už jako dlouhou dobu, ne-li jako už nikdy. Ale je to dáno vlastně celkovým charakterem toho království, byl mír, byla prosperita, takže s ní se svezl samozřejmě i Tachov. Král Karel, ne že by jako nějaké město zvlášť miloval, ale samozřejmě měl rád královská města, neboť to byly jeho zdroje příjmů a patřili přímo pod něj, takže o ty se staral samozřejmě více a města na Horanici, ty ho samozřejmě zajímaly rovněž. Zlatá cesta zde vedoucí do Norimberka, jako také protěžovaná za Karla IV. Vzdělávací cyklus jako takový zahájilo muzeum v dubnu, pokračovat bude až do podzimu. Celkový počet přednášek je stále v jednání. Původní záměr byl, že jich bude 6. Pak přišly nabídky takových témat, že nám to vyrostlo na asi 7 nebo 8 a momentálně je jedna s otazníkem, takže řekněme, že se pohybujeme někde kolem 7-8 přednášek. Pro zajímavost zmiňme, že třeba červnová proběhne v místním kostele na Nebevzetí Panny Marie. V rámci závěrečné, tedy listopadové, bude zase historik zdejšího muzea hovořit o poslední cestě Karla IV. Přes Tachov. Jak já budu přibližovat, tak kudy se asi tak vydal, co tam všechno dělal, co se mu líbilo, co se mu nelíbilo, co ho bolelo a tak dál. Všechny přednášky jsou samozřejmě volně přístupné široké veřejnosti. Kdo chce, může se do akademie i zaregistrovat, a to až do poloviny cyklu. Hned na začátku toho využilo přes 40 lidí, což pořadatele samozřejmě velmi těší. Já jsem úplně nadšená teda a musím říct, že jsem i překvapená a pořád tomu tak trochu nevěřím. Ten zájem je samozřejmě potěšující a možná to dělá i to, že lidé budou mít možnost vidět přednášející, se kterými by se nesetkali. Odborníky vlastně z Prahy, z Centra medievistických studií nebo paní profesorku Bobkovou, nikdo lépe nové Čechy nezná než ona. Kompletní program Akademie Karolina, včetně termínů přednášek, je zveřejněn na webových stránkách muzea. Ta nejbližší se tady koná už 24. května.